úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát je s pětkou tajemství veřejných toalet. Jako třeba to, že na nich bývá nejčistší první kabinka. Důvodem je to, že si všichni myslí, že právě ta je tou nejznečištěnější. Vyhledávají proto kabinky další. Nejšpinavější pak pochopitelně je právě ta poslední. A pokud jsou vedle sebe tři, k těm nejčastěji používaným patří ta prostřední. Skryté kamery na okrajích toaletních míst. Tohle sice není běžnou součástí vybavení záchodu, ale policie už měla co dočinění s člověkem, který na dámské záchody taková šmírovací zařízení umístil. Jistý TJ Paul si takhle natáčel záběry, které pak mohl prodávat dál. Mimochodem, podobně se takhle kamery implementují třeba i do sprch nebo věšáků na ručníky. Otázka, kolik lidí si po toaletě myje ruce, už vás asi napadla. Ne každý to bere jako samozřejmost. Zhruba 20% lidí si ruce po vykonání potřeby nemyje vůbec a jenom 30% lidí použije mýdlo. Asi byste čekali, že hůře jsou na tom muži. No, je to tak. Pruskové vysoušeče rukou jsou sice ekologičtější než papírové ručníky, ale co se týče znečištění, mohou být hotovým semeništěm bakterií. Při spláchnutí toalety se totiž bakterie a miniaturní částečky fekálií dostávají až do vzdálenosti 4,5 metru. Podle nové studie mohou být vcucnuty právě sušičem a potom vyfouknuty přímo na umyté ruce, na které se hezky přilepí. Údajně úplně nejhorší jsou sušáky, do kterých přímo strkáte ruce, aby na vás tryskal vzduch z obou stran. Proč nejsou dveře od veřejných toalet až na zem? Důvodů je hned několik. Za prvé je jich jednodušší úklid, aby uklízeči nemuseli neustále otevírat dveře a mohli si tak ušetřit práci. K dalším důvodům patří možnost odhalení člověka, kterému se přitížilo nebo si nějak ublížil. Zároveň pro odhalení uživatelů drog a v neposlední řadě k posílání toaletního papíru po zemi, když sousedovi dojde. Ve finále má mezera u dveří sloužit ke snažšímu odvětrávání pachů. Jo, a mimochodem, věděli jste, že v Afghánistánu má 90% lidí mobilní telefon, ale jen 7% splachovací toaletu? Teď už pro vás není tajemstvím ani tohle. Tak o jaký další tajemství byste stáli vy? Napište do komentáře, přidejte like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!